Dneska jsme se sešli s panem místopředsedou vlády, panem Bělobrádkem, při příležitosti zahájení provozu výzkumného centra RICE. Setkání bylo velmi užitečné, protože jsme mohli se širokým týmem spolupracovníků probrat otázky, které nás extrémně zajímají. Protože jsme svými kořeny technická univerzita, tak nás samozřejmě velice zajímá další financování vědy a výzkumu. Je třeba říct, že víc než 70% objemu našich prostředků je z vědy a výzkumu a vývoje. To znamená, to, co se bude dále dít v oblasti financování vědy a výzkumu v České republice, je pro nás klíčově důležité. Objevila se řada i konkrétních námětů, kteří mají obrovskou zkušenost, protože v tom každodenně žijí, podávají projekty, snaží se získat patenty, spolupracují s průmyslem, realizují takzvaný smluvní výzkum, tak přímo v tomto každodenním provozu narážejí na obrovské množství problémů. Je třeba bohužel říct, že řada z nich je spíše administrativního nebo legislativního rázu, než to, že bychom nebyli schopni produkovat kvalitní výsledky. A to, co tam zaznělo, je, že musíme všichni táhnout za jeden provaz a pokusit se v České republice opravdu realizovat výzkum a vývoj tak, aby byl stabilního financování, aby jsme dostihli vlastně země, které bychom měli v podstatě už dávno být před nimi, jako například Rakousko, protože my kapacity lidské na to máme, máme obrovské znalosti, vědomostmi, jenom chceme lépe to zorganizovat. A já jsem velmi rád za tu návštěvu pana místopředsedy, protože ten nám vlastně deklaroval i s tím, jak celou věc shrnul, jak otevřeně o těch věcech mluvil, tak nám deklaroval, že vláda má velký zájem ty věci popotáhnout dál. A já jsem hrozně rád, že takhle otevřené setkání budou pokračovat a že společně to někam dotáhneme dál.